Ona by si s ním asi pohrála, jo? Kdyby byli u sebe, tak by ho roztrhala. Ale... Ale to má... Trdláku. Zahrál si Anžel, zahrál. A co o tom jíš? To víme, nic mu nevadí, ale děčky mu vadí. Počkej, já točím. No neboj. Vidíte hodná, podívej. To je tam divět? No. Že na tebe prtí přes. Počkej, Tome, můžeš na druhou stranu jít? To je má unikovou cestu. To bude hodný video, dobrý video. Jednotky jsou nádherný. Taky mají taky ty bambulky na nohách. Mají tlapy, no. Dobrý. Ale jak úplně, kde je prostě tak mě koučice? Kočice. Dobrý. Rozumím, dobrý. Dobrý. Dej pas. Dej pas. No tak to asi neumím. Ale zajímavý, že lidi vůbec nezajímají, ale... Jo, no. Já myslím, že když tam letový běhu, že bylo...